No tak já si myslím, že herci by měli mít muzeum, protože když ho má Lenin, tak ho můžou mít i herci, ne? Já jsem se před 5 lety zbláznil a rozhodl jsem se koupit poslední soukromou nemovitost v Ratibořicích. V té budově otevřeme první herecké muzeum v Čechách. Místo, ve kterém bude zastoupena drtivá většina českých herců, ať už hráli malý nebo velký role herců divadelních, filmových i televizních. Rozhodl jsem se pro Ratibořice, protože jsem jednak východočech a jednak tou lokalitou projdou 100 000 lidí ročně. Součástí toho areálu hereckého muzea bude i chodník slávy a herecká alej, ve které budou připomenuty opravdu velké osobnosti českého herectví. Patronem muzea je herec Martin Dejdar. Víte, to je Viktorka. Já jsem nedávno jel u nás v Praze Vyšehradskou ulicí a zjistil jsem, že máme dokonce muzeum nočníků a toalet a záchodů. A tak si říkám, proč bychom neměli mít muzeum českých herců, kteří celý život pracují pro vás, pro diváky. Své osobní nebo pracovní předměty nám doposud věnovali desítky českých herců. Herci nám věnují plakáty, fotografie, osobní fotografie, kostýmy, rekvizity, ale třeba i takový osobní předměty, dost netradiční. No, myslím, že se mají návštěvníci muzea na co těšit. Budova bude rozdělena na komerční a kulturní část, přičemž v té kulturní je právě muzeum, k němu přednáškový sál a v té komerční části pak restaurace, ubytování, zkrátka to, co i v těch Ratibořicích chybí a co by nám vlastně mělo pomoct s provozem toho muzea. Na tu komerční část my jsme si vzali úvěr a na tu kulturní se zkrátka snažíme všelijakými způsoby získat finanční prostředky. Všichni ty, kteří nám přispějí, tak tady bylo mít svoje místo takhle na druhé stěně. Musím říct, že my jsme spustili několik kanálů, jak na ten projekt je možné přispět a lidi nám skutečně přispívají, kamarádi, herci, osobnosti, podnikatelé, instituce a my jsme rádi za každou podporu. Někdo pošle 1000, někdo 500, někdo prostě kamion cihel a my si toho moc vážíme a jsme za to rádi. A že se budou moct milovníci herců, filmu a divadla dotknout předmětů, kterých se dotýkali jejich oblíbení herci. Zaplať pán Bůh za tu nádhernou myšlenku a zaplať pán Bůh za to, jestli se to povede. No já děkuju každopádně všem těm, kteří nás už podpořili, lidem, firmám, institucím, spolkům, partám a děkuji těm, kteří nás třeba ještě podpoří a věřím, že ten projekt dopadne velmi dobře a těším se, až se tam všichni společně sejdeme.